Exkluzivně nabízíme k prodeji malebnou zděnou chatu v blízkosti jezera Lipno v katastru obce Posudov Lojzovy Paseky. Chata stojí na vlastním pozemku o výměře 565 metrů čtverečních. Od pozemkového fondu je také možné odkoupit okolní pozemek o výměře 600 metrů čtverečních a tím pozemek rozšířit. Příjezd k chatě je po obecní komunikaci. Chata je dvoupodlažní. V přízemí se nachází velký obývací pokoj, samostatná kuchyň, koupelna s toaletou a předsíň. V horním patře jsou dva pokoje. Kanalizace je řešena jímkou a zdrojem vody je studna na pozemku. Chata je v původním stavu a prodává se s vybavením. Jedná se o turisty velmi vyhledávanou oblast. Okolí chaty nabízí celoroční vyžití. Kontaktujte nás, jsme tu pro vás.